Hry o trůny. 2,5 chlapa. 2 socky. Přátelé. Přátelé, tam jsou. Černobyl. Vikingové? No, ne, že jsem prohrál dvakrát. Já si myslím, že jsem to chtěl pojistit. Jako. Sparta. Dukla Praha. Ostrava. Slavia Praha. Plzeň. Bohemians. Opava. Hej! Žižkov. Nevím. Druhý třesek. 1-1. Pan Gottwald. To jsem mohl jediný, ale já. Pan Beneš. Nevím, fakt. Yes, 2-1. Gratulace.